is life for me. We pillage, we plunder, we rifle and loot. Drink up, me hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo ho. Yo ho, yo ho, a fire is life for me. Proč to nesoustřed se na cestu, ne? To podívat, ty vole, tam máme 30 000. To je opravdu moc. Máme asi 60 metrů. Kamera běží, klapka, akce! Dobrý, ale dobrý. Tam taky sem fouká. Co tady fouká? 5-4, no krásný, 5-4. Říkám, že fouká. Zrovna to není. 4. Jdeme jachtit, já skáču. Jo? To byl zvuk. No ještě ne, já to tam dám. Tady se nám připravil speciality pro dnešní oběd. Vedoucí kuchyně. Skvělé. A kdo tady řídí tu loď vlastně? No výborně. Že tu loď neřídí vůbec nikdo. Nějaký pirát tady. Piráti si tady bije. Má to pevně v rukou. No, moc ne, trošku ze zlej houpe. Takové jako, že nejste. Ne, to ještě no, asi by to chtělo hodit to autopilota radši, no. no. Jde úplně jinam. Je, hele, kde se tam vzal? Čověče. To bylo hodně zákeřné. Já to je jako zatočili. To je jako, že zatočili, ale hodně divně. Tak. Hej, to ne! A drž to v rukách, Peťo, soustřeď se na kurz, jako. To je taková zkouška, jestli dokážeš jako v těžkých situacích jako zvládat tu loď, jako. To není jenom jako, že svítí sluníčko, jo, jako, jo, sem tam jsou zadní vlny, tě opátky, jako, jo. Ale viděl jsi to, jak vydržel? Vydržel. Řekl bys, že je měkký? Není měkký. Vůbec není měkký. A tam vidím, že tam evidentně lodi plouvají. Jo, tak nějaký má. Tak tento betonový bunkr je bývalé kotviště pro ponorky. Dnes tam žádná ponorka nebyla a proto se pokusíme tady zakotvit. A nebo hodíme tady kotvu? Tak toč, Vojto, vydrž. A nehodíme tady kotvu? Ne, tam to přivážeme maximálně k tomu molu, vydrž. Tam to zjistí, kolik tu je hloubka, že bychom tam zacoufali, víš? To stáčí, ale že? Tak které straně chceš, vyhodíme s obou strán, Andrej? Počkej, vydrž. Ale mám lana, jestli si... Lana, když tak je to lana, no. Lana vytáhnout. Pendry vyhodit, no. Tady úplně to, dívej se, tady mělčina bude tady půl metra. Kurva, pak že nechytnem, ty vole. Tak jděme pryč odsaď teda, no. Jo. Pípi. Ano. No jo. Jo. Co chceš, abych to vylil? Já mám školení řidičů. Tam je školní hladina značky. Pomerkají ty na padáka, necháme ju tady. Pohodová jízda na jachtě, na motor řídí kapitán Zdeněk. Soňka se na nás usmívá, mává na nás a Peťu nafukuje pivo. Vrák potopené italské lodi, Zdeněk říkal, že to byl pojišťovací podvod. Moře je olověné, to způsobuje obloha a lehké kouřmo. Není těhotný, jen přestal kouřit. Ladné pohybí našeho námořníka po palubě jachty a chytání větru do vlasů. Bylo až neuvěřitelné, kolik tento malý člun uveze.
To bylo kvůli filmování. Tam je, nedívej se. Tam máš taj, Vaťo. Tam. No a kdyby to plavalo tady, je? Budeme chtít velkou rychlost, tak... To bylo dobré. Dobrý. Slunce šlo spát, za hromádku klát, na nebi hvězdy ničí. Už nepracuji, mravenečku můj, schovej se do jehly. Aspoň někdo je vzhůru. A ještě plastá. Slunce šlo spát, za hromádku klát, na nebi Nikdo to neřídí. Zdeněk to řídí nohou. Cože? Začíná foukat, kasáme plachty a Svaťa vytahuje kozatku. Co to, Melu? Kozatku vytahuje. Svaťo, kozatku, ne kozatku. Sailor early in the morning, way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor, shave his... Svaťo, utáhni to pořádně. Přestaň mě tady buzerovat, já dobře vím, co mám dělat. Péťo, nemůžeš s tím točit rychlej? Svaťo, pořádně to utáhni a potom skoč pro záchranný vesty. Vůbec to s náma nevypadá dobře. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo ho! Yo ho, a pirate's life. Jachta za tak drahý peníze a tady se to krabatí, v tom stěžnu, hoď to po větru. Marauding, embezzle, and even Jestli mě ta plachta bude sejřít, tak ji roztrhám na kousky. pirate's life for me. We kindle and char, inflame and ignite. Drink up, me hearties, yo ho! We burn up the city, we're really a fright. Drink up, me hearties, yo ho! Ty, Svaťo, nechápu, jak to tak mohl zamotat. Drink up, O, velký kapitáne, už to opravuju. devils and black sheep, really bad eggs. Drink up, me hearties, yo ho! Yo! Nic, děcka, plachta trucuje, tak to jdu smotat. Já jsem úplně udřenej, stoč to tam. Určitě jste si všimli, že v tomto filmu se snažím okomentovat nebo dodabovat některé záběry. Je to proto, že po příjezdu domů z této výpravy jsem zjistil, že hodně našich záběrů je poškozeno větrem, protože na kameře nebyla zapla redukce nežádoucího zvuku větru. Takže tady třeba Zdeněk říká: tu loď otočíme vzhůru nohama a plachtu opravíme pod vodou. Jistě jste si všimli, jak je ten Zdeněk akční. Jak točí všema vinčnama a tahá za všechny provazí, co na lodi najde. Je fakt dobrý. No podej, je to akční hrdina! No jo, hraje přece v akčním filmu. A
A konečně jsou plachty opraveny, správně napnuty a vane správný jachtařský vítr, takže vzhůru po větru k obzoru! Kdyby vás tyto dlouhé záběry na jachtu ve vlnách náhodou nebavily, tak je to tím, že tento film není pro suchozemce. Dneska si teda jachtíme pod řízením kormidelníka Vojty. Vede nás skutečně dobře. Pavlínka si užívá. Nevím, jestli je špatně nebo není, ale vypadá, že je dobře. Právě projíždíme kolem Kornátu. Větr je 18, rychlost jachty je asi 8. Kapitán místo, aby řídil, chlastá pivo. Nechceš, co jsi s tím udělal? Mám musím pít. Take me far away and lead me to the distant shore. Sail the ship across the water. Spread your wings across the sky. Take the time to see you're the one who holds the key. We'll sail a ship to pass you by. You cry for mercy when you think you lost your way. You drift along if all your hope is gone. But find the strength and you will see that you control your destiny. After all is said and done, so take me with you, take me far away, and lead me to the distant shore. Sail your ship across the water.
see you're the one who holds the key. Sailing ships will pass, sailing ships will pass you, sailing ships will pass you by. Jeden se tady snaží plout rychle s jachtou a oni mu zmotají plachtu. Peťo, to ti nikdo neřekl, že bez plaché tahle jachta nejede? Hej, synku, já nejsem blbý. Jezdí to ještě na motor, ne? To stálo asi, když jsme byli desi asi 200 kuna, normálně si to dávali v tým. 200, nebo ještě víc. Nařeš mu, jenom mu nařeš. To ona vyskočí asi. To je malý asi. Vaříš vodu? Slanou. No dobře, pouště. Myslím, že to budeš muset nějak toho vyčistit, nebo něco. Podíváme se, co v tom je. Tam toho moc nebude. Tak co? Tam to možná... A je to dobrý. Jo. Jak rybí maso. A nemůžu to vyčísnout. Kurva, mě to ani nepůjčil. Já jsem jak debil mu týden motal lana. Rozumíš, umýval podlahu a někdo nepůjčil kolem na nikolo. Soňko, bojíš se víc, když řídí Peťa? A měla bys mu víc věřit, ale. Dívej, jak je šikovný, jak mu to jde. No. Prostě. A ještě na nás projechá. Jo, jak jede, člověče, to ta je lítá. Aby ti neuletilo to tričko, Vojku. No, já vím, já jsem si ho tady tak Oběsil. Teoreticky je tato loď nepotopitelná, ale to se říkalo i o Titaniku. Takže teď, když to má Petr ve svých rukou, uvidíme, jestli se Titanic nebude znovu opakovat. Je to na něm moc silný vítr, ale Peťa to nevzdává. Ne.
Peťa ne, to jde na vrtě prostě za svým jako. To je jachta z pravým slova smyslu. Peťovi to opravdu šlo, takže po návratu z dovolené říkal, že se přihlásí nějakému profesionálnímu jachtařskému týmu a no a že bude jezdit už jenom nějaký světový závody a že na automechaničinu už kašle a bude se prostě živit jenom jachtařinou. A teď už koukám, že vidím. A můžeš trošku zase jet tam, jo? Se z druhé strany, úplně přesně, ale opačně. Perfekt úplně. No, super. A jenom takhle, Honce, jak ti to bude pasovat, tak si tak jenom. Ahoj. Ahoj. Čau. Perfekt, no. Ahoj. Super. Tak se nemáma. Jo, to je To je tvůj smysl. signál. To je tvůj smysl. Sračky na motor jezdijou. Prosím vás, kdyby vám přišlo, že se tady na téhle lodi pije moc alkoholu, tak to není tím, že bychom byli všichni alkoholici, ale jen preventivně bojujeme proti mořské nemoci. Já. Bude skoro večer a Petr se toho jachtění nějak nemůže stále nabažit a Korvino nechce nikomu půjčit. Už dvakrát jsme ho vyhodili do vody, on to doplaval, vykopl nás od kormidla a zase si to řídí sám. Plné ruce práce, co? No, Kdybychom tak tušili, kde my to dneska přespíme. Dneska se přece nebude spát. Dneska je, ano. Dneska je noční plavba. Takže dneska je noční plavba, bohužel, no. Takže řidič dál, jo, buď v klidu. Celou noc. v noci? Noci, no. Ne, Jo. ne. Až přijde až přijde Pavlína ze záchodu, může se s ním potom prostřídat.
Přátelé, tak to není Costa Concordia. Costa Concordia je totiž o něco větší a velký rozdíl mezi Costou a tady touhle lodí je ten, že tahle loď ještě plave. No jak říkáme. A dneska mají sklapovací záchody. No, bez tak, že jo, no. Určitě ne, všichni pumpujou. Nevěř tomu. Kam my to zas lezem? To je nějaký Robinson. Došel jsem nakonec. Ale těch keců. Bacha si za dírou. A ti tam spadne. Bo jak tam lupneš, tak už se tam necháme. Tady to mají nějak divně rozkrojené, dívej. Hodně divně. To bylo dožrali jak pes. Dívej, to je maxi porce. No. Jo. Já jsem tady taky. To je fotím. To je dobrý, já se fotím sám. S otevřenou hubou a němým úžasem čumíme, jak tato velká výletní loď opouští přístav Šibení. Zatímco jiní sedí a popíjí rum, tak my rádi jezdíme po tmě. Na moři, kde jsou tisíce špatně značených a nebo neznačených ostrovů. Je to adrenalin. A navíc dívej se, měsíc. Došlo. Došel benzín, co? Páni. Ty brďo. To je krásné. Toto jestli jich máte, tak ten super úplně. Mám tě špatný světle. Už to vidím pěkně. Tam! Ano, správně, tímto směrem poplujem. Tímhle směrem! Jo, to je ono, to je to správně. To máme dobrý. Pivem stále bojujeme proti mořské nemoci. Jo, a všimli jste si, jak ta Soňka vždycky mává do kamery? Je vidět, že poctivě chodila do prvomájových průvodů. Kde jsou ty vesty? Kde jsou ty vesty? Dobrý, na palubu. Vesty nachystat. Maličko doprava můžeš. Peťo, radši tlač teda maličko doprava. No, říkám maličko doprava. To už je moc, to už je moc. A tak to drž, tak jeď. No a kam to pojedete, když to tady končí? Tak, ještě. Ať nestratíš. Já mám školení řidičů.
Vojto, ty cipe, já fakt nevím, co po mně tady furt chcou, ukazují furt nějaký budíky, ať mě nechají tu jachtu normálně řídit. Podle mě. No na tom budíku, jak je tady ta lodička, tak už jsme v červených číslech. Půjdeme k jednu. Moře 1 až 2. Ahoj. Vzdálenost 15 až 25. Mostly, clear, very, zase very hot. Za starých cipnem, jako. Oni zase sebe muset kopat asi 10krát denně. To nevadí. Nebo umře. Nevadí, nám to nevadí. Nebo umře. No já nevím. Peťa z toho koupání radost mít nebude. Můžem? Takže oprava stěžně poprvé. Dáme jí tam i nějaký vercek? Jídlo jí dejte, kdyby tam uvízla. Co si se nám tam pokazilo nahoře, je potřeba se dostat na vrchol stěžně. Kolik máš, 14 metrů? 14 metrů. K tomu poježeme výtah, který je tady zabudovaný, a lodní sedačku. Vybrali jsme nejlepšího mechanika, Pavlínku, a se na to šla podívat, v čem je problém. Čem je problém? Tak jdeme na to. Tak, jdem na to. Tak nejlepší mechanik je Petr, jo? A co ten ulomený šroub? A co ten člun, co furt zdechal? No já nevím. Ty tady na mě moc nemávej. Ty mě tady pověsil, to zvědavá, jak mě dostaneš dolů. Co bych tě dostával dolů? Zůstaneš tam více na přístavu, tě přece sundaj. No jo, pán zase jedl ráno vtipnou kaši, no, haha. No. Ono se to jakože potom přisaje a začne ti to čistit krev, to je v pohodě. Jako. Počkej, já dám přesně na půpek. Tak. Jakože tam má ten, jo? Jo. Piercing. Počkej, já si je dám jinam. Jinam? No. Tak to jsem zase ještě neviděl. 100 kuna. Tady už vidíš civilizaci, ty baráky, všecko, že to už je jiný. No, mohli by to 4 kleštěma klikama, je to hrozně pomalý. To je z toho piva, jak furt tady chlastaj. Takže ahoj Pavlíno, tak jak se ti jede s touto jachtou? No, tak jako jede se mi dobře. Myslím si, že jsou tady nejlepší kormidelnice vůbec na světě. Jsem lepší jako ty, Petr, Sonka, Zdenek. Prostě jsou tady nejlepší kapitánka 7 moří, jako ty. Točím, máš to naplý? Vidíš ten budík? No co jako? To nejsou hodiny, to je budík, který ukazuje, odkud vítr fouká. Tady, vidíš? Aha. A tady vidíš útesy? Tak než do toho zase vlítneš. Bobby, to zase byla šlupka. Takže těmhle útesům jsme se zdárně vyhnuli a to je dobře, protože to na nich dost drncá, když přes ně plujete. Vidíš tam vzadu ten kopec? Tak přes ten kopec pojedeš a za ním je Itálie, tam pojedem. OK, šéfe, přes kopec do Itálie, jak chceš. Jo. Tak a protože se tady Zdeňkův hlas někde ztrácí ve větru, tak se to teď pokusím nadabovat. Huja, houpajda, to pěkně houpe, vysím tady nad vodou, děcka, to si musíte taky zkusit. Je to super, nahnul jsem celou loď. Vojto myslí, že se to nepřevrátí? Zdenku, houpej se klidně dál, já myslím, že se nepřevrátí. Dívej se, jak jsem vysoko nad vodou. Jak to, že mě to lano tak dobře drží? Haha, jupi! Já si tady lítám jako požární letadlo. Čumte, děcka, jak jste teď parádně odrazí, ujela! Jsem teď
teď nejlepší kapitán na houpačce! Ty, Peťo, dej mi ruku. Tak, já se znovu... Ne, chci se vrátit zpátky. No, ne, jo, tak dobře, no. Jo, už se držím. Cipe, ležíš v pláchtě. No, jsem tohle cip. Wow, jsem volný jako pták! Haha! Soňko, koukej na mě! Kurňa, to mi to jde, to houpání, co? Až to ukážeme dětskám v Opavě, ty se poserou smíchy! Hi. Teďkom tady sednu. Ty, Peťo, poslouchej. Co kdybychom na tom laně spustili níž, potom bychom na ní mohli chytat kosatku, ne, co? Kurňo, Zdenku, to není špatný nápad. Kluci, nechte toho, vy jste úplně blbí. Tak a už dost, už jsi se vyblbla? Ještě ne, nevadí, tak pojď už zpátky. Už mi pivo! To není mohutný. Rytmu, jo? To nevadí. Ježiš, to skončil. To snad není můj ty normálně. Hej, to mě musí bavit. To není možný. Jak je to možný? Dnešní plavbu nám ovládly ženy. Počkej, já jdu blbě teď. A ještě jde blbě teda. Ještě dobrý. Máš tam 300. Jeď. Motor je vyplej, takže zvládají to i na plachty, na vítr. Dělej tak, ať tam naliješ vodu do lodi, protože máme otevřené všechny okna. Mějte se krásně a nashledanou na další jachtě. Mějte se krásně a nashledanou na další jachtě. Mějte se krásně a nashledanou na další jachtě. Kukuruku. Nejsem zvolenej, jenom čichám helium.